Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám pro vás dneska tenhle malý záchod. Já jsem měla jeden podobný v jednom z minulých videí a tohle je vodní pistolka. Vhodná je pro děti od 3 let a jsem tedy zvědavá, jak to bude fungovat a záchod tedy rozbalíme. Takhle tedy vypadá, je celý růžový. Tady je namalované hovínko, které tady asi hodně smrdí. Tady ještě takový háček, nevím, na co to je. A záchod se takhle usmívá, nebo se na nás jakoby ksichtí. A když to otevřu, mám trošku strach. A tady je tedy taky vevnitř hovínko, to je ale žluté. No, vypadá to jako točená zmrzlina tedy, což je tedy trochu zvláštní. Tady je malá dírka, to asi bude vycházet ta voda. To víčko nebo to víko toho záchodu se nedá otevírat úplně jen tak trošku. Tady je závit, který se zavře, aby voda nevytékala, a potom asi když to takhle otevře, tak voda bude stříkat ven. Já myslím, že tenhle záchod vypadá trošku jako pro Barbie tou barvou. A myslím, že by se dal tenhle záchod hezky v Barbíně domě použít. Já jsem tedy naplnila záchod vodou a teď tedy všechno vyzkoušíme. Tak viděli jste, jak ta voda stříká ven, tím se bude dát úplně krásně někdo napálit. Podívej se, co je vevnitř v záchodě, a jen co se člověk podívá, tak už mu nastříká voda do obličeje. Já už mám celé mokré ruce a rukávy a musím říct, že je to docela tedy veselé a někdo se tím bude dát hodně pěkně napálit. A jak jsem ještě říkala, dá se použít tenhle záchod i jako hračka do Barbína domu. Já tady mám tedy nachystanou panenku a teď vyzkoušíme, jestli panenka bude na záchodě sedět, jestli to tedy vypadá, co se velikosti týče, víceméně přirozeně. A Vajana, to je tedy jméno téhle panenky, tak já myslím říct, že sedí docela pěkně, takže nejen je to vodní pistolka, ale může to být i normální záchod pro panenky. Já se budu těšit za palec nahoru, každopádně i na vaše komentáře, co si o téhle pistolce v záchodě myslíte. Pro více videí můžete navštívit můj kanál a tam odebírat zdarma, je tam toho opravdu spousta, od hraček přes Playmobilové příběhy. A já se těším zase na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.